Že je vlastně ve střetu těch dvou zákonů. To je zajímavý argument, nicméně pokud máte propadlé stavební povolení, ať už to je rodinný dům nebo důl, tak je zcela zjevné, že tu stavbu nemůžete dál provozovat. A o tom, který z těch zákonů v tomto případě má přednost, si myslím, že by rozhodně neměla rozhodovat ta společnost sama.